No jo, no já jsem tady celý Vánoce nebyl a co čert nechtěl, čeká tady na mě 117,41, ne? Brněnský to zlato. S Dojcamem šestiválcovým. No, tak přední nápravu musím dělat čep. Futra, nebo jestli chodí dopředu dozadu, mrknout na to a pak mě čeká násobič, že? Násobič a pásek, že? Potřeba vyměnit a do převodovky se podívat. Ložiska, jak na tom jsou a tak, jako je to takový trošičku lučnější celý a no a rozvodovku, tady nefunguje uzávěra, že, tam to zdala manžeta určitě, že to neuzavře tu uzávěrku a na talířový kolo mrknout a ložiska, jak na tom jsou, že, jsou na brněnský ložiska, už tam žádné nejsou, že, nebo ty slovenský, nebo co to je, jako, to tam do toho sypou slovenský z Číny, no, takže to dá do pořádku, aby to zase mohlo vyrazit, jako sezóna se blíží, tak musím na to máknout, no a pak tady mám tady ty poklady, jako, no, veterána, 59 a na záradě ještě 69, až to tady teda pomalu zakořenilo, tak se o tom musím pustit, no, trošičku zase do renovace, jako ať to posunu kousíček dál, mašiny, no, tak mě čeká teda perná zima, abych to všechno zmákl nějak. No, takže tak, 117,41 Zetor.